jako co, jestli existuje nebo neexistuje. Jste, jsou, jsou dva originály a jedna nějaká kopie. Ne, ne, ne. Jsou prostě jenom dvě vyhotovení. Ano. Jednu má pan ředitel a jednu mám já. Dobře. To je to finální, ano? To je to finální, ano. Takže předfinální nějaký materiály možná běhají. Dobře. Co se týká, co tady načnul Honza Bureš, co se týče toho gymnázia, tak samozřejmě držím palce všem a ano, bylo by přesně škoda, aby doplatilo ostrovský gymnázium, který má tradici, kvalitu a tlačili se někam nebo lidi, kde to možná někdo má zapotřebí zase tak udělat. Takže děkuji. Já to jenom doplním ještě, než dám slovo panu Burešovi, že co se týče těch gymnázií, tak tam je zřejmě nějaká představa, jak mi prezentoval pan Šafránek, že by chtěli, aby byly rozděleny, že tři primy vlastně na jednotlivé okresy, to znamená tři primy Chebsko, Sokolovsko a Ostrovsko, to znamená dvě primy v Karlových Varech a jedna prima v Ostrově. S tím teda já obecně zásadně nemůžu souhlasit, protože když si spočítáte počet obyvatel, město Ostrov má nějakých necelých 17,5 tisíce obyvatel, Karlovy Vary mají 56 do 60 tisíc, tak my bez problému už jenom tenhle ten počet obyvatel je dostatečný pro to, aby tady bylo, aby tady byly, řekněme, dvě a dvě primy. Když spočítáte, Sokolov má 26 tisíc obyvatel, další větší město je tam Chodov, kde jen tak mimochodem je taky v současné době zatím gymnázium. Chodov má nějakých 15 tisíc obyvatel. Když vezmeme Cheb, Cheb má 33 tisíc obyvatel. Nejblíž největší město jsou tam Mariánky, kde je zhruba, tuším, že 15 tisíc taky obyvatel jsou těsně za Chodovem. Myslím si, že už z tohohle pohledu u nás je dostatek žáků nebo zájemců o to, aby studovali nižší gymnázium. Byť naši páni ředitelé z našich základních škol proti tomu trochu brojí, jak jsem se dozvěděl, protože samozřejmě odchází žáci, kteří by pokračovali dál na druhém stupni, to zná v šestých třídách. Ale když si uvědomíme, že dvě primy po 30, z toho 30 zhruba obsazuje Ostrov, to znamená ten zbytek, Ostrov to znamená město a celé to naše okolí, to ORPčko, zbytek jsou to většinou žáci, poté už studenti spíš z Karlových Varů, tak si nemyslím, že by ten úbytek, anebo je to důkaz kvalitní výuky na základní škole, ať už naší jedničky, pětky, anebo trojky. Takže si myslím, že by naopak ti naši ředitelé na to měli být pyšní. Ale s technickou se přihlásil pan Matějka, potom pan Bureš. Já jsem si vzal jenom technickou. My asi víme, co jsme delší dobu, popřípadě, co jsme byli v krajském zastupitelstvu, že tohleto rušení těch prim není nic novýho. Víme, jak to bylo před, tuším, třema lety, v podstatě ještě za radního Emlera, kdy rázem prostě byla zrušená prima v Ostrově usnesením rady města, rady, krajské rady, a nakonec se nám to povedlo teda nějakým způsobem změnit. Já si myslím, že prostě město Ostrov musí jasně tady ukázat, prostě, že o to gymnázium stojí a gymnázium, a myslím si, že to prokazuje těma výsledkama, že prostě ta úroveň tam je. Děkuji, pan Bureš se hlásí do rozpravy. Ono gymnázium dneska má 20 ročníků, 23 je tam, jsou tam vlastně dvě primy a jedno čtyřleté gymnázium. Pokud by došlo k uzavření té jedné primy, tak by vlastně přišli o 8 tříd, tím pádem by, samozřejmě ne hned, ale v postupem času, takže by potom ve finále z 20 třídního gymnázia se stalo 12 třídní. Já si myslím, že to je i potom problém ekonomický vůbec, ten nejenom provozně, ale i co se týče mzdových prostředků, to vůbec utáhnout. Mě tam trošku vadilo, že se tyhle věci držely nějak pod pokličkou a asi, jak jsem se zdal i z těch novin, tak nebyly ani pořádně diskutovány s jednotlivými řediteli těch středních škol.
mám takový dojem, že vlastně ani neexistuje koncepce, že tohle je jenom nějaké dílčí opatření, které má možná co si řešit. Ale bych už dlouho nemluvil, dovolím si navrhnout to usnesení. Zastupitelstvo města nesouhlasí s uzavřením jednoho ročníku prim na gymnáziu v Ostrově. Tento krok považuje město Ostrov za vážný zásah do existence gymnázia a žádá, aby před konečným rozhodnutím byl konzultován s představiteli města. Já děkuji za ten návrh. Možná, že bychom neměli, že nesouhlasíme, ale že naopak my chceme, aby byly zachovány obě primy. A pak to ostatní by mohlo pokračovat. Toť otázka spíš, jestli to takhle doladit. Jinak musím souhlasit s tím, že to, co navrhuje pan Bureš do toho usnesení, tak mi teda obecně vadí, že to opravdu nebylo projednáno ani s vedením města, že v podstatě si tohleto pan radní Sloup, ať už to byl tajný materiál a měl se dostat ven, zřejmě neměl ještě v té době, tak že vůbec to neprojednal nejenom s těmi řediteli, protože to jsem si ověřoval u pana Šafranka, on se to dozvěděl taky samozřejmě někde z pozadí a šel tomu víc naproti, ale nebylo to projednáno ani s představiteli města. A to s žádnými, to znamená, že podobný problém mají i ti ostatní, kterých se bude týkat rušení některých středních škol, tak jak bylo někde uvedeno v tisku. Další se hlásí do rozpravy Železný Jan. Děkuji za slovo, já tady vlastně jenom navážu na to, co říkal pan inženýr Bureš o té ekonomické stránce, ono to má i jinou stránku, protože říkám, není to tak dávno, když se z toho GIMPu odešel a vím, že už v tomhletom rozložení, kdy byly dvě primy a v podstatě jenom jedna třída toho čtyřletého gymnázia, byl velký problém vůbec dát dohromady nějaké semináře, které připravovali pak maturitní zkoušce, protože najednou jste zjistili, že se vám lidé rozházeli do různých skupin, potřebovali třeba pro další studium na vysoké škole, aby se určitý seminář otevřel a už teď těch lidí bylo málo, semináře se neotevíraly a byl to velký problém pro ty lidi, když pak šli prostě na vysokou školu a hlásili se, že se to museli dostudovávat sami a tak podobně. Takže říkám, už ten stav dvě primy a jedna čtyřletá v tomhle tom byl velký problém a nedokážu si představit, tak by i ta po té stránce výuky to vůbec fungovalo na bázi teda jedna prima a jedno čtyřleté studium. To si opravdu nedokážu představit. To, že ta koncepce nebyla probrána, že jednak všechny dotazy novinářů bylo řečeno, že je to něco tajného, to je prostě tristní, ale možná je to taky důvodem, že jaksi na funkci radního pro školství máme člověka, jakého máme, to znamená politruga pohraniční stráže. To už asi taky o mnohem vypovídá. Děkuji. Dobře, děkuji panu Janu Železnému a s technickou pan Bureš, zřejmě měl připraveno návrh na usnesení. No, oni mě tady zase do toho začali kolegyně dávat určité svoje invence a teď se mi to celý rozsypalo, takže musím říct, dobře, tak jako to není jednoduchá práce skutečně dát dohromady usnesení, ale nechci to zlehčovat. Zkusím teda, jestli dovolíte přečíst ten upravený návrh a když tak pojďme o tom vést diskuzi a návrhová komise si bude dělat průběžné poznámky, já už to vzdávám. Tak, zastupitelstvo města Ostrova žádá Karlovarský kraj, aby jako zřizovatel zachoval dvě primy a jeden ročník čtyřletého studia na gymnáziu v Ostrově. Uzavření jednoho ročníku primy považuje město Ostrov za vážný zásah do existence gymnázia a žádá, aby před konečným rozhodnutím byl konzultován s představiteli města. Ano, souhlasím a jsem rád, že jste tam doplnili právě i to čtyřleté gymnázium, protože řeknu, nedej bože, kdyby se nám nepodařilo tu primu uhájit a ještě bychom přišli, tak v podstatě by tam zůstala jenom vlastně osmileté gymnázium, jakoby s těma, jeden maturitní ročník, když to řeknu tak, jo. Takže to by, nebo jedna maturitní třída, takže to by opravdu nešlo. Tak, Libor Bílek se hlásí do rozpravy. Já jenom pár vět ještě k tomu auditu. Petr tady říkal, existují pracovní verze toho auditu, který má každý člen dozorčí rady, to je pravda, pak jsou finální fáze, které jsou teda u pana starosty, u pana generálního ředitele, to ještě na doplnění. A zaznělo tady, že to je trošičku konspirační, opravdu jenom to prohlášení je kvůli tomu, že jsou tam opravdu takové citlivé údaje, které by tu firmu mohli poškodit. Nejde o nic tajného, ale jenom tady o to, prostě není to nic. Co by opravdu bylo konspirační, nebo se chtělo něco krýt. Jako. Děkuju. Já
Musím odpovědět, já jsem říkal budiš, no, samozřejmě, že vy už to máte dávno podepsaný všichni, takže v pohodě. Ano, děkuji, děkuji Liborovi Bílkovi, konspirátorovi. Zdeněk Mareš se hlásí do rozpravy. Já pouze teda mám takové dvě poznámky zpátky k tomu auditu, jenom že bych to nazval, jako jsem to nazval úplně na začátku, že to je těžce pracovní, tak to máme členové dozorčí rady, čili tam jsou i moje různé soukromé poznámky. A to, řekl bych to závažnější, asi naši zástupci, kteří jsou v kraji, by jaksi měli i naším zřejmě jménem zastupitelů, jaksi, jestli to, co se já dozvídám a radní nebo zástupce, který má na starosti školství, tak to jedná, jakoby bez nás, bez těch ředitelů, bez těch hlavních, kterých se to týká, tak by to jaksi mělo nějak se mu důrazně na tom krajském zastupitelstvu vznést, čili mělo by se tam objevit něco, že to je i vůle toho zastupitelstva zrovna Ostrova. Já o tom nevím podrobnosti, ale samozřejmě taky se dozvídám věci, když jedná jakoby úplně mimo, tak to prostě mělo by se to jaksi i na té veřejnosti více mu vznést, že rozhoduje jaksi špatně nebo rozhoduje nedemokraticky tak. Děkuju za slovo. Já děkuju panu Marešovi. Já dám slovo návrhové komisi, ale nicméně předtím, než zazní ten návrh na to usnesení, tak bych opravdu chtěl vyzvat i všechny diváky u kabelové televize, aby pokud sledují toto vysílání, tak toto jednání zastupitelstva, tak aby opravdu se s tou peticí seznámili a podpořili to úsilí nejenom dneska zastupitelů, ale samozřejmě i celého gymnaziálního učitelského sboru i studentů za to, aby byly zachovány opravdu obě ty primy. Já si myslím, že prostě Ostrov si to zaslouží a i vzhledem k opravdu počtu obyvatel okresu Karlovy Vary, tak na to máme svým způsobem právo oproti těm daleko menším okresům. Takže o to bych vás chtěl všechny požádat. Nicméně slovo má návrhová komise, ale ještě do rozpravy se přihlásil pan Edvěd. Pane starosto, děkuji, protože ta výzva byla, myslím, velice, velice pěkná. Já jenom ještě k tomu vlastně takový dodatek, že škoda, že mám takový pocit, kdy opět zkrátka úspěch se bude pomalu trestat, když někdo bude trošku vyčnívat nad jiné, bude úspěšnější, co se týče studia, tak je to taky špatně. Je mi z toho hodně smutno. Nezbývá mi, než s panem Nedvědem souhlasit. Pan Poledníček má slovo. Já mám jenom technický dotaz. Ta petice, kde jste členem petičního výboru, to je ta, co běží elektronicky, anebo je ještě nějaká jiná oficiální na papíru? Připravili jsme obě verze, v podstatě, nebo kolegové připravili obě verze a běží jak elektronická podoba, tak i samozřejmě bude fyzická podoba, ta papírová. A zajistím, jak se za chvíli spojím s panem ředitelem Šafránkem, aby byla distribuována, aby se dostala určitě k nám na úřad nebo na všechny příspěvkové organizace. Jsem zvědav, jak se k tomu postaví třeba některý ředitelé našich základních škol, to samozřejmě bude zajímavé, ale nicméně je to jejich rozhodnutí a v podstatě udělejme maximum pro to, aby těch podpisů bylo opravdu co nejvíc. Ještě pan Bílek. Já jsem přemýšlel, jestli to mám zmáčknout nebo ne. Pan starosta tady zmínil právě ty naše ředitele základních škol. Ty samozřejmě tomu moc nejsou nakloněný, že jim odchází ty nejlepší žáci někam pryč a zůstávají jim v uvozovkách v těch třídách jenom takový ty, já nevím, jak to nazvat, ne úplně nadaní žáci. Takže tam je samozřejmě trošičku problém a já jim i trošičku malinko rozumím, že jakoby nejsou tomu nakloněný, že do čtvrtý třídy tam mají všechny ty žáky pohromadě a pak ty nejnadanější jim odejdou pryč a zůstane jim tam jenom takovej ty žáci, kteří úplně teda nejsou nadaný. Samozřejmě má to samozřejmě problém, nebo je v tom problém, že pak nemá tu třídu kdo táhnout. Takže vím od našich ředitelů, že ty by byli pro, aby jim tam ty žáci zůstávali. Děkuji, ještě pan Budeš do rozpravy. Děkuji, já bych si chtěl přihřát polívčičku, tentokrát teda doslova do písmene, čočkovou.
V neděli, až bude rozsvícení vánočního stromečku, tak tam budeme mít zase stánek, kde budeme dávat polévku každému, kdo si přijde čočkovou, a u té příležitosti bude i ta petice, takže kdo bude mít zájem, tak může samozřejmě ji tam i podepsat. Tak kdybych věděl, že pan Bureš je podnikatel v tomto oboru, tak bych musel říct, pane Bureši, to se fakt nedělá, ale vzhledem k tomu, že není, tak když mu nebude vadit, my si postavíme stánek vedle něj a zveme vás samozřejmě na svařené víno a kousek sladkého. U nás bude také petice, přijďte. Nevím, za kolik prodává polívku pan Bureš, my budeme mít víno v podstatě zadarmo. My tu polívku máme už tradičně a bude také zadarmo, samozřejmě. Akorát mám obavu při tom, teda, jestli vy tam budete mít ještě nějaký stánek se svařeným vínem a s nějakými sladkostmi, jestli tam ty stánky nakonec ve finále nebudou jenom ty dva na tom náměstí, protože z těch prodejců tam teda tím pádem nikdo nezbude, co by tam prodávali, když všechno lidi dostanou zadarmo. To je pravda, dostanou na jíst, na pít, že jo, ale tak aspoň uděláme lidem radost. S technickou pan Mareš. Já se omlouvám, budu velice rád, a nejenom já, že budete mít k sobě konečně blíž. Ano, já děkuju Zdenkovi Marešovi, samozřejmě seš taky zván, Zdenku, neboj se. Takže slovo má návrhová komise, jestli někdo další do rozpravy. Zastupitelstvo města žádá Karlovarský kraj, aby jako zřizovatel zachoval dvě primy a jeden roční čtyřletého studia na gymnáziu v Ostrově. Uzavření jakéhokoliv ročníku považuje město Ostrov za vážný zásah do existence gymnázia a žádá, aby před konečným rozhodnutím byl konzultován s představiteli města. Ano, děkuji. Hlasujeme nyní o tomto návrhu na usnesení. A usnesení bylo přijato, bylo odsouhlaseno 18 přítomnými zastupiteli. Já bych vám chtěl za to moc poděkovat. Samozřejmě, že to usnesení spolu s dopisem starosty půjde Karlovarskému vedení Karlovarského kraje. Co nejdříve, myslím, že zítra může odejít ten dopis. A já bych vám teda chtěl poděkovat za to, že jste se dneska zúčastnili našeho jednání zastupitelstva. Chtěl jsem vám poděkovat za vaši konstruktivní diskuzi. A budu se těšit u dalšího jednání zastupitelstva 11. prosince opět na viděnou.